Já tě viděl, já viděl jsem. Jak? Yes, já to vyhrál, dáme panové, jo. Ty jsi takový lachet. Tak jo, čus lidi, vítejte u dalšího videa, dneska tady budu s Matějem a už nám začíná one shot, takže jdeme hned na to. Jo, tohle bylo nejkratší intro, co jsem kdy udělal, takže jo. Máme tady dneska i kameru, takže čau, vidíme se. A už teda hrajem a určitě mě totálně rektne, protože já jsem totální noob v téhle hře. Tak jo, doufám, že všechno nahrává, jestli ne, tak se asi zabiju. Tak jako jo, zastřel se kámo, prostě se zastřel už rovnou teď. Jo, 9874569. 984569, jo. Jo, že tak to funguje, přesně tak, milí diváci. Já tě vidím, jsem za tebou. Vidíš, ať za tebou utíkám. Někde číháš, já vím, že shiftuješ. Shit. Ah. Že teď musím jako umlátit sekerku, jo? Ne, lopatou. Repaxi, neschávej se, židé, hahaha. Ty. Ne. Kam jsi takový amatér, nebo si to jenom předstíráš? Jak se to tak se dělal šíptel, prdel. Tak jo. Kam jsi takový amatér? 2-0. Já upřímně doufám, že mě rekneš, jako, protože... Já tě reknu, ještě uvidíš, počkej, počkejte děláci, sázejte. Jestli já vyhraju, nebo jestli vyhraje ten týpek. Píkabu. Co, kde jsi byl zase, sakra, jsem měl proslov. Jsi úplně slepej. A já jsem ještě slepější. Oh, Shrek Ted. Mám dva životy, nebo kolik. Sakra, kde jsi? To už jsem 4. Ah, shit. Ne, pojď sem, ty. Dobře. No jak ne? Jak jsem to? Ah, shit. Oh, to je jaký skill, tyjo. 3-3, do prdele. Já mám teďka jenom mám mít života, kurňa. Parkour, hardcore, parkour. Kurňa, teďka spadnu. Ne. A jak jsem tě trefil? Já netrefil, sakra. Já mám života. Ne, nech tě bejt, já budu hodnej, přísám. Kamo, really? Takhle ti to baví, zdrav. Když vydržíš 100 sekund dotíkat, tak je to nemísa. Ještě můžeš killnout, že jo, protože já jsem ještě stále toho slabý a něco strašně laguje, takže ale... Ne. Nemluvím o tom, že sakra, počkej, já mám úplně spocenou ruku, kámo. Půl života mi zůstal. Spocenou ruku, ať jo. Já jsem teď zmáčknul pravý tlačítko, jen tak prostě, a víš, co to znamená? Ne! Ty! Jednou jsem tě flaknul lopatou po hlavě, jednou. Hajsle, mě, já jsem měl půl srdíčka, to neplatilo. Fuj, hnus. To, odmítám. Odmítám to připustit. Já tě viděl jsem. Jak? Yes, já to vyhrál, dáme panové, jo. Jsi takový lacher. Jo, dám ještě jedno kolo. Tak myslím, jo. Odhlasováno. Tak jo, uvidíme se, až ten zase bude, takže zatím čus. A few moments later. Čau. Já jdu od tebe, ty vole. Já tebe taky radši, hele. Ne, mě pro nás jdeš, já tě znám, jsi zákeřnej. Upřímně tak ne, je. Ale... Jo, jsi, já tě znám. Jako jo, ale nepronásleduju tě, teď budu hledat jak... Teď budu hledat jak idiot 3 hodiny. Tam jsi zalez, ty... Jo, aha, on mě snipne ze zadu. Odkud ty jde? Au. Ne? Teď mě nech bejt, já teďka se budu skrývat. Jo, teď mě nech bejt. Z 18 sekund se budu teďka skrývat, takže to je můj plán teďka, dámy pánové. Já nešiftuju nikdy. Ne, kurňa, ty židé, jak jste věděl. Píze, píze. Nešiftoval jsi. Ale já nikdy nešiftuju, shift je moc těžký. Píze, píze. Těsně vedle. Jako jsem těsně vedle neuhnul, chápeš, jako. Ne, mě se, počkej, píše mi to, že se mi vybíjí baterie. To by jedno. Kámo, mě to úplně vyhodilo celý Minecraft. Jasně, stop hry. Vždycky, když to nabíjíš na 10% nebo 6. No jasně, žijde. Jo, stop hry. Žijde. Tak jo, už zase hledám, už jsme zase zpátky. A Matěj zapojil nabíječku, takže může nabíjet. Ale já bych se měl podívat, víc dívat na tady moji obrazovku, než na mobil.
Ne, já nemám vůbec mobil, stejně mám kameru. To se neměl prozařovat. Ne, ty mě necháš bejt. Kámo, really? Doufám, že dovedu svůj skill, no. Kámo, já se vážně už jednou odjebu. Oh. Ale jako v PvPčku nejseš ještě tak špatnej. Ne, to super random. Jako ve střílení z luku seš vážně amatér, ale no, jako... Když jsem to vyhrál to minulý, tak kecej. To byl čistý luck. To byl čistá profesionálnost, jestli takový slovo vůbec existuje. Se podívej, top zabijáci, jsem tam já, ne ty. A víš, čem je teď výhoda? Já mám víc v životu. Ne, nemáš. Ale netrefím se, protože mi neklouže myška. Dobře. My jsme se zabili navzájem? Ne. Výherce mapy je Royal Eclipse. Royal Eclipse, kdo to je, já ho zabiju. No, já bych taky řekl, hele kámo. Royal Eclipse, já ho jdu najít. Jo, hledej ho. Je pod vodou, že jo? Jo, on se tam topí. Proč tohle dělám? Tak jo, já myslím, že dáme rozhodující kolo. Co ty na to? Okej. Okay. Jo, který vyhraješ. A když tak to vystřihneme, já dám tam dvakrát to svoje výhry. Jo. To nikdo nepozná. Ne. Top secret, já to vystříhám tak, aby to prostě nešlo. Yes, já to vyhrál, dáme podle, jo. Jsi takový lacher. Tak a zase začíná to za 3, 2, 1 teď, takže jedeme do hry a já vím, že jsi hned vedle mě, takže utíkám. Ne, nech mě. Já tě nestřelím, když ty nestřelíš. Ne, ty jsi hned nastřelil, já tě vidím, zloduchu. Murdere. Nech mě být. Já tu nejsem, já shiftu, mě nemůžeš vidět. I'm a murdere. Ne. Kamo, já se odstřelím, jdu za tebe. Ne. Za A, jak si to myslel? Za B, jak jsem, já jsem kliknul jen tak na hodně stěny, takže nic si z toho nedělej. A za C, Za C buď ticho a já tady to vyhraju znova. Ne. Profi skok. Profi aim. A teďka battle. No teď vyhraješ, že? Já jsem neměl žádný hádka. Tak jo, zase, je to 1-1 vyrovnaný a já tě vidím, hajzle, pojď sem. Neboj se, já tě nestřelím. Jenom tě píchnu šípem do prdele. Pojď. Ne. Kámo, nemůžeš zdrát, srabe. Budu klidně srát, že mám 3 srdíčka. Zbabělče, postav se své smrti! Ne, prosím, já budu hodnej, už to budu střílet. Nech tě bejt. Co jsi chtěl, ty jsi mě chtěl rozbrečet? Jo, upřímně jo. Hajzle. Jsem ve středu ve fontáně, plavu si tu, hehe. Ne. Kámo, já jsem stál už tehdy, jsem ti stál za zadkem, jo? Ještě nejsi řekl, kde jsi. Tak, no, ale teď já ti to vrátím. Jo, jasně, vrátíš. Já chtěl přestat být tak YOLO. Já jsem jako moc YOLO. Bys, no. Ale já prostě jsem rád YOLO a nerad shiftuju, je to takový tlačítko, který nerad používám. Jasi, ne. Já tě nevidím, ty mě vidíš. Možná. Ne, nebuď tak ticho, nebuď, nedělej to, nedělej. Já vždycky, když se soustředím, aby si mě neviděl. Ne. Hurja! Já mu ten šíp ti přistál za zadkem, 3 centiáky. A kde jsi, pojď. Kde jsi, teďka má někdo navrh, co? A jsem to já. Ty tam neseš. Ne! Ne, já na to kažu, ne. Ale pánové, já myslím, že tady ukončíme to. Jistě, ano. Já to vyhrál, protože teď záhadně jsem to otočil, ale omylem to nenatáčelo, takže... Jo, jasně, to se tak stává, že jo, potom se ti to stává. Jo, taková hodička, ne, tak, dobrý. Já mu vážně tě musím zase dohnat a zase tě nad tebou vyhrát. Jo, přesně tak. Možná když přesnou naráže do stromu, tak ti to opravdu i doženu. Ne. Ne, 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 39 sekund dokážu utíkat. Ne, já vidím cedulku, ty jsi tě chtěl nadběhnout, já nejsem tak blbej. Ne, jsem blbej.
Ježmar, já jsem tak moc směl při tomhle videu. Kámo, ty tak moc umíráš. Ne. No jen si vylez na ten žebřík, vylez tam, ne, vylez tam, vylez tam. Ne, za mnou ty hajzle, ty. Sladké vítězství. Tak jo, dobře, tak jsem poražený, no. Noob. A prosím tě, jednou jsem tě rozbil. Noob. A jeden život. Tak já doufám, že se vám tohle to krátký videjko z one-shotu líbilo, tady s tím noobem Royal Eclipse, ale já jsem tím, ale já s Matějem, ale já s co já vím, ale já s Nixem na tomhle kanále. Dám tě v parku. Asi každý týden si dává novou přezdívku nebo co, já nevím, já už jsem z toho zmatenej trochu, jako. Každopádně, tohle je teda všechno a uvidíme se u dalšího videa a ještě jednou sorry za kvalitu tohohle videa, protože to je totální sračka. A jsi amatér. Ne, nejsem! Čus.